Hradčany a zejména Pražský hrad patří k unikátním historickým památkám, zapsaným na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. V prostorách Pražského hradu se již po staletí z rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. Právě zde, v reprezentačních prostorách španělského sálu, předávala panevropská společnost Comenius 29. listopadu 2013 již po 18. svá prestižní ocenění v rámci soutěže Českých 100 nejlepších. Nejlepší je být nejlepší, to je nejlepší. Že jsem tvoje nejkrásnější a tak dále. Cílem soutěže je zviditelnit a ocenit nejlepší české firmy a osobnosti napříč všemi obory. Slavnostního večera se zúčastnilo na 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále a přilehlých prostorách tak ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také okouzlující dámy a šlechetní gentlemani. Vážení, já jsem tady proto, abych vás všechny přivítal na tomto gala večeru Českých 100 nejlepších. Já jsem velice rád, že tato soutěž existuje a že nám dává možnost těm, kteří opravdu dělají svou práci pořádně, dokonce lépe než pořádně, je zviditelnit, ocenit a svým způsobem jim i poděkovat. Úspěšné firmy byly v rámci soutěže Českých 100 nejlepších oceňovány v 8 oborových kategoriích. Zástupci 10 nejúspěšnějších firm si svá ocenění převzali z rukou předsedy Senátu parlamentu České republiky Milana Štěcha. Dámy a pánové, je před námi kategorie Lady Pro. Lady Pro, nebo chcete-li profesionální lady, to je tradiční kategorie na soutěži Českých nejlepších. A velmi rádi každoročně ty nejúspěšnější ženy oceňujeme. Toto ocenění, a tady si pomůžu tedy regulemi soutěže, má náležet ženám, které ve své manažerské, obchodní, politické anebo jiné významné činnosti a kariéře dosáhly mimořádných výsledků, a to v mnohem náročnějších podmínkách, než mají muži. A co si, pánové, budeme říkat, ještě k tomu všemu se o nás moc pěkně starají. Lady Pro musí přijít kategorie Gentleman Pro 2013. Platívalo, že gentleman byl muž původem urozený, a nebo ze společensky vysoce postavené rodiny. Dnes se však tento pojem neurčuje původem, ale vlastnostmi daného muže. Těch vlastností může být celá řada, soubor. Určitě se shodneme na těch nejdůležitějších, jako jsou inteligence, vzdělanost, šlechetnost, elegance, odvaha, laskavost, vybrané chování, smysl pro humor, slušnost. To sedí. A řada dalších, pochopitelně. Slavnostním večerem hosty provázeli známí moderátoři Julana Voldánová a Daniel Takáč. O kulturní program se postaral populární swingový orchestr za Trest Band. Mezi chodníky rostou šeříky. Okouzlujícím překvapením se stala módní přehlídka známé módní návrhářky Natalie Ruden. Byla zde představena její skvělá kolekce, která inspirovala řadu přítomných v duchu sloganu celé soutěže Nejlepší je být nejlepší. Gratulujeme pořadateli panevropské společnosti Comenius tradičně vynikajícímu vyhlášení Českých 100 nejlepších a přejeme mnoho dalších úspěšných ročníků v příštích letech. Že si mi dnes blíž.